Jedním z britských vojáků, který se bojů v Itálii účastnil od vylodění v Salernu v roce 1943, byl i výsadkář Albert Darlington. Ten klášter na vršku Monte Cassina vypadal děsivě. Bylo to tam dost otevřené a všude bylo vidět. Takže krčící se voják to rovnou schytal, neměl šanci. Všichni se krčili. Bylo to tam hodně náročné. Byli jsme celá četa a velel nám jeden podplukovník. A ten zpropadený chlap, zřejmě si chtěl vysloužit metál, či co, nám řekl: hele chlapi, tam nahoře je jen jeden. Když ho zmateme, všechny postřílet nestihneš. A my si říkali, to je mazané. Když pak zavelel vpřed, člověk musel být rychlý jako čert a já běžel jako blesk a všechny předběhl. Pak mi ale došlo, že jsem to asi přepískl a v tom jsem uviděl toho Němce, po kterém jsme šli, jak otočil svou zbraň přímo na mě. Okamžitě jsem se sklonil, ale nohy jsem už odklidit nestihl a on mě trefil do levé nohy. Můj kamarád běžel dál a zatímco ten Němec měl co dělat, dostal ho bajonetem. Já to chytil a krvácelo to jako čert. Ten velitel, co nás tam poslal, se u mě zastavil, když už byl ten Němec mrtvý, koukl na mě a povídá: to bude dobré, Darlingtone, nosítka tu budou co nevidět. A odešel. Asi jsem na chvíli ztratil vědomí. A když pro mě přišli s nosítky, minuli mě, naložili na ně toho Němce a někam ho odnášeli. Pak koukli na mě a řekli: kruci, to je on. A toho Němce schodili. A basta. Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.